Představujeme vám jedinečný komerční objekt určený k prodeji, který je situovaný v atraktivní nákupní lokalitě České Vrbné v Českých Budějovicích. Budova byla zkolaudována v roce 2005, až dodnes je v ní provozován luxusní autosalon se servisem. Při projektování stavby bylo pamatováno na mnoho praktických detailů, které stavitel požadoval na základě zkušeností z dřívějšího podnikání v oboru. Budova je rozdělena na reprezentativní obchodní část, administrativní část a dílny, přičemž všechny části jsou důmyslně propojeny. Dominantním prostorem v přízemí je vstupní prosklený vestibul, kde jsou prezentovány nové vozy s recepcí a sociálním zařízením pro klienty. V zadní části foyer se nachází prosklená kancelář a samostatná předávací místnost. Moderní a plně vybavená dílna je prostorná a vysoká a pojme i dodávkové vozy. Najdeme zde i místnost na skladování náhradních dílů, sklad na odpad, úklidovou místnost i sociální zázemí. Na dílnu navazuje mycí box. V prvním patře budovy se nachází administrativní část, prostorná jednací místnost s průhledem do vstupní haly, dvě velké kanceláře, sociální zázemí, šatna a kuchyňka pro zaměstnance, technická místnost a dvě místnosti využívané jako archiv a úložné prostory. Celá budova je moderní, prosvětlená, udržovaná a ve výborném stavu. K nemovitosti náleží velkorysá parkovací plocha se zámkovou dlažbou. Část je dnes využívána jako autobazar. Objekt je vhodný nejen k přímému podnikání, ale i jako zajímavá investiční příležitost.